Ahoj lidičky, dneska si jdem udělat lodičku. Budeme na to potřebovat nůžky. Uděláme to samý, jako u toho Nebe peklo ráj, ale o trošku jiný. Znovu to odstřihneme. Tak uděláme to samý, co jsme dělali u tohohle. A pak uděláme zase trojuhelník, ještě dvakrát trojuhelník. Pak to otočíme. A uděláme znovu ty trojuhelníky. Teď to znovu otočíme. A znovu uděláme ty trojuhelníky. Takhle u těch konců prostě si uděláme takovej komín a pak máme takovouhle tu loď. Tak ahoj.